Děkuju. Děkuju, dobrý večer. Dámy a pánové, možná vy to ještě nevíte, ale je to taková novinka, že my tady někdy na začátku přivítáme obzvlášť cené diváky, přestože si vás vážíme všech samozřejmě. Tak obzvlášť cený divák je ten, který přijel z největší dálky. V Americe to dělají, takže berou zahraniční turisty. To my zatím tady dělat nemůžeme, protože oni většinou neumějí česky. Ale máme tady dnes Ivanu a Martina z Prešova. Prosím. Dobrý den. Já bych vás poprosil, jestli byste mohl být tady vlevo takhle, abych byl blíž slečně tak a nerušil mě pohled na ní. Znáte to. A chtěl jsem se zeptat, je to pravda, že jste přijeli z Prešova? Ano. A kdo kupoval lístky? Na vaš show? No. Tak to jsem volil, to byl vlastně darček pro slečnu. K narozeninám. To byl dárek? Čili vy spolu nějak žijete? Ani nie. Jak ani nie? Komplikované. My máme rádi a to stačí. Ne, ne, tak my se máme rádi komplikované. Je to tak. Tenhle týden se to stalo? Ne, už dávnější. Čili udobřovačka. Dlhodobá, ano. Ne, teďko, že to byla záminka, možná to pozvání jako se udobřit, ne? No to se uvidí, ale první plán to nebyl teda. Ne? No tak dobře, s dovolením vy jste pozval tady slečnu. Ano. No a první plán to nebyl, chtěl jste s ní do Prahy. Přesně tak. Spíte tady? Ne, dneska odcházím, takže len slečna zostala. Vy se dneska vracíte do Prešova? Ne, do Brna. A vy zůstáváte? A kde spíte? Na koleji. Na koleji? No tak uvidíme, třeba to nějak zařídíme. No. Na kolej a až zítra domů? Já to ještě ostávám chvíli. Ještě chvíli. No a tak byste to přijela jako pozvání s tím, že toho využijete? Určitě. Aha. A můžu se zeptat, co děláte? Študujem a pracujem popri tom ještě. Studujete a pracujete? Uh-huh. A vy? Já len študujem. A co? Medicínu. Medicínu? Uh-huh. To je krásný. No. K tomu mám čím dál hlubší vztah. K medicíně. Mám i poznatky nějaký svoje. Vymeníme potom. To ty moje nejdou tak úplně, nebo je to takový citlivý, znáte to. Já rozumím. A vy studujete? Informatiku. Informatiku, to jsme kolegové vlastně. To jsme kolegové. No a prosím vás, vy jste si koupili lístky na internetu, nebo kde? Přesně tak. Na internetu? Mm. Tak to nám bylo velkou ctí a těší nás, že až takový dálky jste sem přijeli. A u vás obzvlášť, protože vy jste vlastně doprovodil Martinu a zpátky do Brna. Ivanu. Teda Ivanu. A vy jste Martin? Já jsem Martin. Jo. A přijeli jste z Prešova. Jo. Jsem chtěl říct, že jste přijeli z Martina, že jste... Ne, taky nám velkou ctí a oběma vám moc děkujeme. Děkujeme. Děkujeme.